Ahoj, já jsem Radim. Absolvoval jsem na obchodně podnikatelské fakultě v Karviné studijní program systémové inženýrství a informatika, obor manažerská informatika a v současné době působím jako odborný asistent na katedře informatiky a matematiky. Ahoj, já jsem Tereza a stejně jako Radim působím na obchodně podnikatelské fakultě v Karviné na katedře informatiky a matematiky. Vystudovala jsem studijní program manažerská informatika a v současné době pokračuji na doktorském studijním oboru podniková ekonomika a management. Setkat se společně můžeme na předmětech informatika pro ekonomii 1 a informatika pro ekonomii 2. Studium na OPFC mi dalo nadhled, zkušenosti, uplatnění a praxi. A co se během studia u nás naučíš? Spravovat a řídit podnikovou informatiku. Vést a být členy projektových týmů. Programovat softwarové systémy a webové a mobilní aplikace. Podnikat na internetu. Spravovat počítačové sítě. Analyzovat data s využitím základních statistických a matematických metod. Realizovat i marketingové aktivity. A ještě mnohem více, například v rámci odborné praxe ve vybrané IT firmě. Jak vidíš, tak velkou výhodou absolventů studijního programu manažerská informatika je mezinárodní uplatnění. Technologie fungují po celém světě stejným způsobem, proto se můžeš uplatnit jak v Česku, tak i v zahraničí. A co pak po škole? To záleží především na tobě. Naši absolventi často pracují jako IT odborníci v oblasti správy počítačových sítí a informačních systémů, vývojáři webových aplikací či programátoři. Můžeš se také stát konzultantem pro oblast informačních systémů, vedoucím projektového týmu nebo podnikatelem v oblasti IT. Studuj v Karviné zajímavý studijní program, který má perspektivu. Studuj v Karviné studijní program, který tě bude bavit.